Letošní mládě Orla mořského mají teď v péči ochránci zvířat v Poděbradech. Mládě zřejmě vlétlo do drátu vysokého napětí a dostalo ránu elektrickým proudem. Má tak zraněné pravé křídlo. Otevřená rána je navíc plná muších larev. Ochránci tvrdí, že rekonvalescence bude náročná, ale věří, že se orel úplně uzdraví a bude se moct vrátit do volné přírody. Odboráři varují před velkým odlivem policistů. Stovky členů bezpečnostních sborů očekávali navýšení platů o 10% od října. K tomu prý ale nedojde. Podle odborů se platy u policistů propadly za poslední dva roky o 20%. Rakušan počítá s jednáním o platech až ke konci srpna. Pražské úřady stále kritizují ministra Bartoše za nepovedené online stavební řízení. Tvrdí, že nepomohla ani aktualizace, stále například nemá interaktivní katastrální mapu. Podle ministerstva bude vše v pořádku do konce roku. Rusko obvinilo českého zaměstnance naší ambasády v Moskvě z pašování léčiv a dalších látek. Předvolalo si Jana Ondřejku s tím, že zaměstnanec by měl být zbaven diplomatické imunity. Česká strana celou záležitost nekomentuje. Slovenský premiér Fico chce zastavit dodávky nafty na Ukrajinu jako odvetu za přerušení dodávek ruské ropy z tranzitu přes Ukrajinu. Mimo jiné pak řekl, že jeho vláda odmítá politiku nové železné opony mezi Ruskem a Západem a zdůraznil nutnost okamžitého příměří mezi Ukrajinou a Ruskem. Naše zprávy pokračují tady ve studiu po krátkém přehledu. Je úterý 30. července a já jsem ráda, že se díváte. Místním obyvatelům oblíbených dovolenkových destinací dochází trpělivost. Turistům, kteří za nimi míří hlavně kvůli levným letenkám a levnému ubytování v soukromí, ať už za pobyty na pláži nebo navštěvování památek, vyčítají nejen noční hluk a ničení životního prostředí, ale zároveň podíl na nedostatku pitné vody, problémy s odpadovým hospodářstvím nebo problémy na silnicích. Zároveň takzvané online platformy, které nabízejí krátkodobé ubytování, zvyšují ceny nemovitostí a místní už říkají dost. Naposledy lidé ve velkém protestovali na Malorce, kde se tamní vláda kvůli těmto protestům rozhodla zřídit takzvaný výbor pro udržitelný rozvoj. Ten sdílí asi 140 organizací a různých institucí proto, aby vybalancovali na straně jedné tolik potřebné příjmy z turismu a na straně druhé potřeby místních a zachování životního prostředí a památek. Inspirovat by se mohli třeba v italských Benátkách, které před 3 měsíci zavedly poplatek do města, který činí 5 euro a za zmíněné 3 měsíce už přinesl do místní kasy téměř 2,5 milionu eur. Počet turistů ve městě ale se zatím snížit nepodařilo. Například v Barceloně se tamní radnice rozhodla, že nebude povolovat takzvané krátkodobé pronájmy. No a problémy s turisty řešíme i my tady u nás v České republice. Více o tom ví moje kolegyně Gábina Koukalová. Gáby, předávám ti slovo. Díky, Táňo. O zákazu jízdy ve večerních hodinách v některých místech centra Prahy jsme vás již informovali. V polovině července vláda navíc schválila novelu zákona o podnikání v cestovním ruchu. Ta přinese online registr e-turista. Poskytovatelé ubytování se v něm budou muset nově registrovat a budou v něm muset registrovat i veškeré informace o poskytnutém ubytování. Od registru si vláda kromě snížení administrativní zátěže pro ubytovatele a také lepšího výběru poplatků z pobytu pro obce slibuje i kvalitnější data o turismu v Česku. Proti registru se ale bouří hoteliéři, podle kterých registr umožní registrovat ubytování i v bytech, které proto nejsou uspůsobené. Za rodinou Královcových z Rokycanska jsme se byli prvně podívat před 10 lety. To bylo malému Kubíkovi 6 let a rodina scháněla peníze na nákladnou léčbu v rehabilitačním centru. Až ve 3 letech teda se dopídili, že má teda vzácnou genetickou vadu CDG syndrom. Až tehdy se manželé Královcovi dozvěděli, že jsou oba zdravými nositeli této genetické vady. Kdyby byl nositelem jen jeden z nich, nic by nehrozilo a obě jejich dvojčátka by byla zdravá. Je to problém bílkovin, proteinu, kde se jakoby nevytváří úplně správným způsobem a tím pádem to ovlivňuje celé tělo. Má hypotonický svalstvo, to znamená, že nemá tak dobrou oporu o končetiny. Rodiče nakonec peníze na léčbu sehnali a tohle je výsledek. 16-letý Kuba dnes. To je ono, nedržím tě. Tak, otočka a jdeme zase připravit, vyklepat si ruce a bum, a bum. Já jsem radši nedoufala v nic, aby jsme se zase nebyli zklamaný, takže jsme prostě
se do toho pustili, cvičení denodenně, rodinu máme úplně perfektní. Kubu prý zajímají prakticky všechny sporty. Kromě paraboxu se věnuje také plavání a je prý velkým fanouškem Viktorie Plzeň. Jaký tam je posun vidět? Obrovský. Jako oni, mě o to neuvěřitelně baví. Samozřejmě ta podpora u rodičů je obrovská, tak jako i u zdravých dětí. Když je podpora v rodině, tak to je prostě paráda. A on pořád posílá fotky, jaký doma si dává, tréninky ještě navíc, přidává si ty hranice, co oni nemůžou, my posouváme ještě dál. Nějaký háky. A je ono. Jak jsou ty děti na vozíku, tak nemají ten přirozený pohyb a ty svaly samozřejmě to odnáší, takže cvičit a dělat ten život v rámci možnosti ty rodiny co nejpříjemnější. No. Ať ho baví box, ať mu vydrží nadšení, ten jeho elán a chuť do toho sportovat a nejenom boxovat. Plzeňský Parabox má celkem velkou základnu, která čítá 15 aktivních členů. Kromě Prahy je navíc právě Plzeň jediným místem, kde mohou handicapovaní sportovci pravidelné lekce paraboxu navštěvovat. Martina Burda, Televize Barrandov, Plzeň. Od ledna letošního roku začala platit novela bodového systému, která výrazně zpřísnila sankce za nejzávažnější přestupky a už po půl roce přinesla dobré výsledky. Ubylo nehod, přestupků, ale i úmrtí. Rozdíly oproti loňskému roku sice nejsou nijak velké, ale třeba na pokutách policisté vybrali dvojnásobek. Řidiči bourali letos prozatím 44 370krát, to je jen mírný pokles oproti minulému roku. Těžce se zranilo 640 lidí, tady už je pokles o něco vyšší, a to téměř o 200. Zatímco v loni za stejnou dobu zemřelo na českých silnicích 219 lidí, letos při autonehodách přišlo o život o 9 lidí méně. Tím nejčastějším důvodem smrtelných nehod je neuvážené přejetí do protisměru. U ne tak závažných nehod je nejčastější důvod ztráta pozornosti řidiče. Tomu nová pravidla pomohla. Lidé díky nim přestali například tolik používat mobil za volantem. No a novela přinesla i přísnější vybírání pokut. V loni se na pokutách vybralo 191 milionů a letos za stejné období vybrali policisté skoro 381 milionů korun. Atentátník na amerického ex-prezidenta Trumpa si měl vyhledávat na internetu i informace o atentátu na slovenského premiéra Fica. Podle FBI vyhledával různé atentáty, kterými se inspiroval. O jeho pohnutkách ale stále nejsou relevantní informace. Trump se dobrovolně podrobí výslechu FBI, kterou zajímají jeho postřehy z místa. Některé letecké společnosti ruší lety do Bejrutu. Panuje totiž obava, že si Izrael začne vyřizovat účty za víkendový útok na dětské fotbalové hřiště. Z toho viní Izrael libanonský Hizballáh. Toyota svolává 100 000 vozů s vadným motorem. Motor je údajně neopravitelný a musí být kompletně vyměněn. Má se jednat o nové vozy Toyota Tundra a Lexus LX. Problémem jsou nečistoty v motoru, které mohou způsobit selhání ložisk hřídele. Brno má další unikát. Obyvatelům se otevřela obří terasa. Na délku má 100 metrů a stala se hlavní atrakcí zrekonstruované brněnské ulice Bašty poblíž hlavního nádraží. Lidé tak mají možnost posedět u dobrého jídla a skleničky z místních podniků. S nápadem na vylepšení prostoru přišla před 3 lety skupina místních obyvatel a podnikatelů. Dřevěná terasa se stala osvěžením centra města, navíc se nachází v krásném prostředí, které lemuje stromová alej. Na terase se nachází vždy posezení a jen pro zajímavost připomeňme, že není to tak dávno, co v centru Brna nechali odstranit lavičky kvůli narkomanům a lidem bezdomová. Tak bude velmi zajímavé sledovat osud této terasy, protože některé podniky nechávají na místě právě posezení i přes noc. A panuje obava, že se sem přesunou právě tito lidé. Celý projekt vyšel na 800 tisíc korun. Radnice městské části Brno-Střed předpokládá, že náklady na investici pokryjí příjmy z pronájmu restauračních zahrádek. A já ještě dodám, že terasa bude přístupná veřejnosti i po skončení sezóny letních zahrádek a přímo sem na toto místo se přesune část vánočních trhů. A na terase bude i vánoční stezka. Válkou netrpí jen lidé, ale i jejich čtyřnozí přátelé. 236 koček zachráněných z frontové linie na Ukrajině se aktuálně schovává v přestavěném protiatomovém krytu v Charkově. Dobrovolníci jim tady zachraňují životy a poskytují útočiště.
Naše zprávy končí, vysílání ale ne. Následovat bude ještě VIP svět a pořad Vaše peníze, ve kterém se tentokrát můj kolega Vláďa Pinker podívá na cestovní pojištění. Tak se dívejte dál.